tak tady je Ježíček Mašlička. Starali se o ně děti z mateřské školy Mezi domy. A dneska se teda vrací do přírody. Zatím se nám moc nechce ukázat, ale snad se nám ukáže. Tak děkujeme dětem, že se o ní tak hezky postarali a protože už je hezky teplo, tak se vrací zpátky do přírody.